Houskus Musicus Camerales. Hudební festival komorní hudby Houskus Musicus Camerales a neb komorní houska se konal na tajemném hradě Houska již po sedmé. Mladí hudebníci přijeli z různých koutů České republiky, aby svým uměním rozehřáli chladné stěny hradu. A povedlo se. Od časného rána do pozdního večera se tu vystřídali soubory flétnové, kytarové, smyčcové, pěvecké i smíšené. Letos byla houska i roztančená. O půvabné taneční vystoupení se zasloužil folklorní soubor Pata Špička ze Cvikova. Naše reportáž vám přináší alespoň kousek z jedinečné atmosféry festivalu. Základní umělecká škola Václava Snítila ve spolupráci s Hradem Houska pořádá už sedmý ročník festivalu komorní hudby Houskus Musicus Camerales a neb komorní houska. Na tento festival letos přijelo 22 komorních souborů a pěveckých sborů. V následující reportáži máte takovou malou ochutnávku toho, co si hradní stěny mohly užít. Paní Štolová, vy jste se svým pěveckým sborem Skřivánci na housce poprvé. Před malou chvílí jste absolvovali společné vystoupení na ochozech hradu Houska. Jaký to byl pocit pro vás? Bylo to moc zajímavé, trošku nás mrzelo, že jsme neměli slova k tomu rondu, protože sami víme, že i tam je ta verze vlastně s textem a mohli jsme si taky zaspívat, ale Canticorum Jubilo bylo úžasné a moc se nám to líbilo. Myslím, že i ta akustika tady byla pěkná a ještě to bylo umoceno tím, že teda tady byli zrovna návštěvníci a mohli jsme jim to vlastně předvést, že to i pro ně bylo určitě překvapení. Vy budete mít za malou chvíli své vlastní vystoupení. Jakou písničku byste tak vypíchla, která je taková vaše nejoblíbenější? Nevím, jestli nejoblíbenější, ale letos jsme se rozhodli naučit se nastudovat od skladatele Pavla Jurkoviče cyklus. On je to vlastně rondo, protože se tam neustále vrací ten samý refrén, Devatero divný květ. A přizvali jsme si právě k tomu flétničky z naší základní umělecké školy, které nám vlastně pomáhají. K tomu ještě jsme si přizvali bubeníka, který hraje na tympány a ještě tam máme činel. A vlastně je to rondo, které obsahuje 9 kytiček. Bohužel jsme nestihli všechny, nemáme jich tedy 9 dneska, ale máme jich 5. A myslím si, že je to krásná muzika, obohocená právě ještě těma flétnama, tím tympánem a činelem. A dokonce se nám podařilo i ve spolupráci zase s výtvarným oddělením naší školy připravit vlastně ty kytičky namalované, takže budete mít šanci i je vidět, jak si je představují teda děti další z našeho výtvarného oboru. Takže na to se těšíme a věříme, že se vám to bude líbit. Umělecká vedoucí Martina Dítětová se svými soubory je takovou stálicí na housce, na festivalu Houskus Musicus Camerales. Martino, kdo letos zavítá? Které soubory si vzala sebou z Děčína? Jako vždy všechny tři. Flétnový soubor Kvíčalky, Kvíčaly a potom pěvecký mini zboreček Konbrio. Máte na repertoáru nějakou perličku, něco čím oslníte, nějakou tu třešničku na dortu? Určitě. Kvíčaly si připravili takovou pěknou jazzovou skladbu Recorders Go Big Band.
Tak to se určitě budeme těšit. A ještě k tvému sboru, který je pěvecký. Já vím, že jste byli také na festivalu v Mimoni. Jak se vám zpívalo v Mimoni na písničku Se jaro otevírá a přivezli jste na housku trochu jiný repertoár? Určitě jsme přivezli nový repertoár, je tam malinká změna, budeme zpívat od pana Pavlici Vstávej, aleluja. A samozřejmě ta cesta do Mimoně na ten nádherný festival byla úplně bezvadná, zpívalo se krásně, perfektní atmosféra a vůbec žádná tréma. Čiperky z Čeperky budou zahajovat odpolední část festivalu Houskus Musicus Cameralis. Bude to čiperné vystoupení, takové od podlahy? Já doufám, že ano, protože my nejsme žádný jakoby pěvecký sbor pod žádnou základní uměleckou školou a máme vlastně ve škole 28 dětí a vlastně půlka těch dětí zpívá v tomhle sboru. Dneska nás přijelo 13 a zpíváme prostě, děti zpívají rády, já taky ráda, tak snad se to na tom vystoupení projeví. A bude to veselé, živé, jsou to takové písničky pro děti, děti je prostě rády zpívají a tak uvidíte, nechte se překvapit. Ale živé to bude určitě. Mne zaujalo, že houska vlastně není jediným vystoupením, které tu máte, ale že budete tak trošku ve zpívání pokračovat a to soustředěním. Kde budete mít soustředění? No my jsme využili té příležitosti, že jsme se dostali do toho kraje a říkali jsme si, že se hned nebudeme vracet a vyšli nám vstříc ve Mšeně, což je asi 7-8 kilometrů, takže nás po vystoupení čeká túra, kdy pěšky půjdeme vlastně do Mšena, kde v tělocvičně už máme složené věci a vlastně zůstaneme tu v pátek a do soboty a ještě jsme se dohodli, že asi v sobotu vystoupíme v základní škole, protože v sobotu je nějaká slavnost ve Mšeně a je den otevřených dveří, tak my tam prostě jim zaspíváme jen tak pro radost. Tak to spojíte radost ze zpěvu s radostí z pohybu. Lenko, já jsem si všimla, že máš krásné houskové náušnice, jsou speciálně vyrobené pro tento festival. Ano, nemám jenom já, mají všechny dívky v našem sboru. Ta jediná, která nemá náušnice, tak ji má na krku. Ještě jsme říkali, že třeba do příště, tak ještě uděláme chlapcům nějaké ozdoby, ale je to speciálně, jsou nové, mají premiéru. A jsem ráda, že jste si toho všimli. A dělala je vlastně jedna naše holčička ze 4. třídy a pomáhala jí sestra. A jsou úplně nové, teď jsme je vytáhli jako spece. Pane řediteli, vaše základní umělecká škola se neúčastní komorní housky poprvé. Loni jste se tu představili i tanečním souborem. Kdo přijel letos? Letos přijel kytarový soubor, bude hrát kvartet a potom se přidají ještě další dva účastníci, dva kytaristi, kteří zahrají několik skladeb. Potom přijel houslový soubor, je to violínek a tutti fiori, kteří budou hrát asi 5-6 skladeb. Jak se děti na tento festival komorní hudby připravovali? Těšili se? Těšili se moc, měli to v plánu vlastně od té doby, co jsme se skontaktovali, nějaké 2-3 měsíce a vlastně je to takové poslední vystoupení v letošním školním roce. Štěpán Přenosil je ze základní umělecké školy ze Cvikova a z této zušky přijelo na housku hned několik souborů. Štěpáno, které to byly? Tak zaprvé přijel dětský soubor Lužánek, sbor teda, potom komorní zjev, což je takový dospělejší sbor, teda respektive sbor dětí, ale prostě dospělejších, a potom Lusácia koncert, to je vokálně instrumentální těleso, a potom ještě čtvrtý těleso. Pata Špička? Jo, Pata Špička, ta přijela z Jablonného, ale dělali jsme s nimi společný program slusácí folklorních tanců. Protože se tohoto festivalu účastníte už po několikáté, máte možnost srovnání s těmi minulými ročníky. Jak vidíš, Štěpáne, ten letošní ročník? Letošní ročník je vyloženě dobrý z hlediska společného hraní, protože se nám konečně podařilo tady dostat mnohem větší množství vystupujících, jak flétnistů, tak akordeonů a vlastně v neposlední řadě i zpěváků, což tady nikdy nebylo. Vy se svými soubory jezdíte často po festivalech. Můžeš zmínit alespoň některý z té nedávné minulosti, který jste navštívili?
Nedávná minulost, tak vystupovali jsme ve Šluknově na jejich akademii Šluknovského panství. Minulý rok jsme byli v Estonsku, v Tartu, to je druhé největší estonské město, takový veliký folklorní festival, který si dělá po každé na jiném místě Evropy. A potom letos se chystáme do Padovy, do Itálie.